No pojď ty, mazlíku. Pojď ty, mazlíku. Teda kočky. Hele, podívejte se na to, jo. Kastrovaný kocour. A kočka, co se mrouská, co to tady vyvádíte? Hele, všechny kočky jsou nějakým způsobem prostě v pohodě normální. Jo, odpočívají tady. Tady v pelíšku, že jo, zakumlená Bertička, no jo. No jo. No tady prostě máme morče normálně, jo, máme ho tady pořád, ale tady je prostě takováhle kočka. Morče je zalezlý tady v boudě, protože kočka se rozhodla, že prostě si hledá nový bydlení tady u morčete. To je z toho úplně nadšený, že jo, hlavně, že se neloví tak. Tváří se jako úplně nasraná, já vůbec nevím, co jí jako je. Jo, nebo co jako blbne. Proč je tady v hovínkách morčecích? Musím mu to vyčistit, no. Kočko, ty mě teda ale pěkně sereš. Tak co ty živočichů, než mě kusneš?